minut, 85 minut, a jako první nastoupí Karolina Adamová Vitalí. Následovat bude Hana Králová Zim a připravit se může Pavel Bílek Radovice. Thank you.
kokus platný, 200 kg ponecháme. Ivo Jurmanovi, prosíte, po něm nastoupí Lukáš Strohal pohlí a připravit se může Petr Zámečník, Olympia Zlín. Stopa na to, ani Králové, Olympia Zlín, chystáme.
nastoupit Pavel Vinohrad, musí připravit se Patrik Jambrus, Svitavý. Takže pokud je to úspěšný. Takže 160 Pavel Vintový v Radovici. Pojďme nastoupit Patrik Jakus a připravit se Zdeněk Štín Svitavý. Večer.
A pokus úspěšný. Takže 225 dekány Jiřím Olejkovým Krnoc. A po něm nastoupí Petr Zámečník z Lín a připravil se může Tomáš Burka Vítkovice. Pokus platný, 225, ponecháme Petru Zámečníkovi z Lín, po něm nastoupí Tomáš Burka Vítkovice a připraví se Lukáš Strouhal Oumí. Pokus hladný. Takže 227 půl chystáme Tomáši Bordovi, Vítkovice. Po něm nastoupí Lukáš Strouhal Bohumín. A ke třetím pokusům jako první bude nastupovat Karolina Adamová Svítavý. Vše připraveno Tomáši Bordy, Vítkovice. Takže bohužel na celý závodníka. A my se chystáme Lukáši Strouhalovi Oumí. Připraví se Karolina Adamová a pak Hana Králová z Lín. A pokus to byl úspěšný. Takže snížíme náhodný 100 kg pro Karolínu Adamovou Svitavý. Po ní nastoupí Hana Králová a připraví se Pavel Adam Radovice. Vše připraveno Karolíny Adamovou. Vše připraveno paní Králové. Vše
pokus platný. 77,5 chystáme Pavel Pilkovi, Pavel Radovice. Pojďme na slovo, Pavel Svíta, připravujeme se už Zdeněk Švík, také Svíta. Paní nástupkyně Vyskoč, Polřevice, připraví se Jiří Olejko, Krnov.
máme tam všechno. Na extra lípu je i ty Tam pojede jedno z vína? Ano. No, jsi taky. Asi. Já bych. Asi tady si jedno z toho rychle. No, jak to bylo posledně, že jo? Dobrý, ne? Jo. Pojďte, odpovědnou hlavu a prýdá. Potřebuješ.